Dobrý večer, vážení a milí diváci, jsme velmi rádi, že jste si nás opět pustili. Jak se sluší a patří, tak na začátek uvítám našeho klavíristu Tomáše Zetka. Jsem rád, že opět dorazil. A nebyl jediný, kdo chtěl dorazit. Možná jste slyšeli, že před půl rokem v Praze natáčel Orlando Bloom. Sem tam ještě zajede do Česka a projevil velký zájem nás tady navštívit a přijít do této talk show. Ovšem několikrát jsme ho museli odmítnout, protože u nás v divadle platí, že ne každý slavný prostě může předbíhat ostatní. To si pamatuj, Orlando. Remember. A tak dnes vyšla řada na jiné dva hosty, kteří už se nemohli dočkat a na který ten pořadník vyšel. Prvním hostem je žena, druhým je muž a jsem rád, že nemáme třetího, protože Bůh ví, kdo by sem přišel. Tuto chvíli už tedy nezbývá, než přivítat nádhernou Annu Marii Formánkovou. Jsem to zvládl. My jsme se v silvestrovském díle bavili, že nemám žádné úvody, tak jsem se pokusil nějaký parádě vymyslet. Tak. Vítej tady. Tady si jako vždy nabídni. Děkuji. Tak. Aničko. Jonáši. Na začátek musím prozradit, že máš krásné datum narození, protože je to 14.3. a my jsme se narodili ve stejný den. Takže tohle datum je velmi významné. Je to kvalitní datum. Je to kvalitní datum a rodí se v tom datu kvalitní lidé. Ano. Ty si začneme pěkně na začátku. Dneska jsem byl překvapený, když jsem se připravoval trošku na ten rozhovor. Četl si o tvém životě, tak jsem se dozvěděl, že jsi vystudovala taneční konzervatoř. Ano. Duncem. Duncan Center. Duncan Center. Takže Duncan, ne? Ne, je to Duncan, je to konzervatoř, která nese své jméno podle tanečnice Isadory Duncan. A to je soukromá konzervatoř? Ne, je to státní konzervatoř v Praze. V Praze? Ano. Takže v ano. A zaměřuje se na pohybové divadlo a současný tanec. Takže to není úplně klasický balet, i když ten je tam samozřejmě každý den taky. No a to si vystudovala, ano. Ovšem pak ses rozhodla, že to dělat nebudeš. Já jsem se tak rozhodla, nebo moje tělo se tak rozhodlo, protože jsem podstoupila na konci konzervatoře během asi 3 let 7 operací kolen. Takže, a to je běžný? Jako? Není to úplně běžný. Ukázalo se, že moje tělo asi úplně není stavěné na to být profesionálním tanečníkem a hlavně už během studií na konzervatoři jsem měla na starosti školní divadlo a vždycky jsem věděla, že mě to tak trošku víc táhne na tu druhou stranu, spíš směrem k produkci a stát na druhé straně. Bavili mě vždycky i světla, zvuk a takhle. Takže jsem se potom po konzervatoři přihlásila na JAMU, kde jsem studovala jevištní technologii. Což jsem si představil, jak děláš tu kulisačku v divadle. Ano. Ale tak to si nikdy kulisy si netahala, ne? Toho se všichni jako báli, že vlastně budu tahat ty kulisy. No, tak samozřejmě jsem v Martě tahala kulisy, běhala tam s vrtačkou, fakt? Se šroubovákem a takhle. Samozřejmě, protože to patřilo tenkrát k povinným předmětům a museli jsme chodit stavět a bourat scény v Martě. Ty brďo. No a kolena ti slouží dneska dobře? Kolena teď musím zaťukat, jsou naprosto v pořádku. Takže tancovat můžu, ale už naštěstí neprofesionálně. A uvažovala jsi, nebo neuvažovala jsi teda, že budeš tancovat po té škole? Po té škole, no já říkám, já jsem vždycky měla ten pocit, že budu víc užitečná, než jako nějaký interpret na jevišti, takže spíš v zákulisí a spíš mě to táhlo k té produkci. Takže chtěla jsem tancovat, nicméně, když jsem přišla do Brna, tak na JAMU, tak tady úplně to prostředí pro pohybový divadlo a současný tanec moc není, takže vlastně nebyla příležitost, kde tady tancovat. Občas jsem chodila s muzikálistama na taneční tréninky, ale pak už toho bylo ve škole hodně, takže jsem občas jsem učila nějaký workshopy na zuškách. A uvažovala jsi, že budeš vyučovat tanec, nebo nebyla tam nějaká Ani moc ne. Mě bavilo učit workshopy, nějaký jednorázový akce, ale neměla jsem ten pocit, že jsem ten správný člověk, který by měl nějak dlouhodobě víc třeba ty dětičky
od těch 5 let až třeba do 18 v té taneční výchově. Hmm. Ale učila jsem spoustu, říkám, workshopů a takových seminářů a víkendových tanečních škol a tak to mě moc bavilo, to bylo fajn. Ale já si to představuju, že po takovéhle těžké škole, jako byla ta konzervatoř, ano. Není to těžký se vzdát té ideji, že teda z tebe bude ta No, já balerína. Mám takový pocit, že to je poslední dobou takový můj životní úděl, že vždycky jsem si něco vysnila, za něčím jsem si šla a myslím si, že je hrozně důležitý naučit se v tom životě brát to tak, že když se to změní, že to není nic špatného, jenom tě ten život zavál někam jinam. A nicméně mě to tenkrát, jsem byla i po těch 6 letech, musím říct, taková už vysátá a měla jsem pocit, že potřebuji si od toho tance odpočinout. A bylo to i právě tím, jak jsi říkal, že ta konzervatoř byla těžká, tak já vždycky hrozně ráda poslouchám spolužáky nebo tady v divadle všichni, jak si konzervatoř strašně užili, jak všichni hrozně to jako prochlastali, když to tak řeknu, propařili, tak to opravdu u nás jako nebylo možné. My jsme opravdu jako, tam pro tohle nebyl prostor absolutně žádný pochopení. Pak jo, jsem samozřejmě přišla na jamu, takže... Já jsem si říkal. Takže jsme to museli dohnat samozřejmě. A byla jsi tam jediná holka v ročníku? Ano, byla jsem jediná holka v ročníku a v té době jsem byla i na celém oboru jediná holka. Ty brďo, to byla na roztrhání. Ano. Myslím, ale jako toho... myslím... No. No. Každopádně, když jsi teda studovala na té jamu, tak jsi určitě navštěvovala brněnský divadla. Ano. A byla nějaká oblíbená scéna. My všichni víme, nebo prozradíme, že si potom, že pracuješ nebo spolupracuješ s městským divadlem, takže teď ale nemusíš zmiňovat, ano, že to, ale to bylo městské divadlo. To se ptáš na dobrou otázku, protože já, když jsem studovala na té konzervatoři, tak my jsme měli absolutní zákaz účastnit se jakýchkoliv konkurzů, nesměli jsme nikde hostovat v divadle nic a největší jakoby nepřítel byl muzikál. A my jsme vůbec nesměli chodit na muzikál, nedej bože, že bychom jako tanečníci šli do nějakého konkurzu, že bychom v něčem chtěli hrát. A muzikál bylo vlastně to nejhorší dno, co v divadle může být. Takže takhle já jsem 6 let byla vychovávaná. Tak to bylo v Praze, to že? Bylo v Praze. Tak tam a přišla je to jsem do Brna. Ale tady u nás... A tady jsem se dozvěděla o tom velkém fenoménu městského divadla. A šla jsem do dneška, vím, poprvé na Bídníky, jakože teda jdeme na muzikál, dobře. A byla jsem hrozně pořád skeptická vůči tomu muzikálu. I vlastně první nějaký projekt, který jsem dělala v Martě, byl taky muzikál. Dneska s Lukášem Janotou, se Světlankou. A já jsem tam seděla a říkám, pane bože, tohle já přece nechci dělat, jako to já nemůžu dělat muzikál. Takže s takovýmhle přístupem já jsem přišla do Brna, ale naštěstí se to všechno změnilo. Když jsem potkala Petra Gazdíka a trošku mi poodhalil víc ten svět muzikálu a dneska jsem za to moc ráda. Na to jsi mě rovnou nahrála teda, protože ty jsi studovala i produkci. Ano. Součástí toho oboru byla produkce. No já jsem na vlastně bakaláře jsem dělala i vyšší technologii a protože tady nebyl navazující magisterský, tak jsem se přihlásila na produkci. Protože už zase během studií na té jevištní technologii si mě tam z té produkce tak jako stahovali pořád k sobě, že sice rozumím technice, ale zvládám i ty organizační věci. Takže mě lákali a jdu na toho magistra a tam jsem se nakonec dostala. Mm-hmm. Tam už nebyla jediná žena, předpokládám. Tam už jsme byli jenom ženy. No a s Petrem Gazdíkem, ano. Zmínila si ho, tak jste se potkali jak? Jak k tomu setkání došlo? No, my jsme se potkali tak, že to jsem byla ještě na té jevištní technologii, ale už jsem měla na starosti sekci fundraisingu při organizování setkání Encounter velkého což divadelního. Což je zhánění peněz. Zhánění peněz. Ano. A v té době se Petr stal na chvíli mým spolužákem na jamu a patřil ke mně do týmu a já jsem byla vlastně jeho šéfová. A takhle my jsme se poznali. To vím, to znám, tu jeho historii, že teda se také vydal jako studovat ano, už jako úspěšný herec a režisér. Úspěšně, ano, ano. Na jamu. A přijel za náma na seznamovací kurz, který my jsme měli takový jakože team building a tam jsme hráli takovou hru, že stojíme všichni v jedné řadě a někdo řekne o sobě nějakou informaci a pokud se to týká ještě někoho jiného, tak udělá jako krok dopředu. A Petr tenkrát tam přijel, tak to byla velká sláva, že i Petr Gazdík přijel na ten team building.
A hráli jsme tuhle tu hru a Petr řekl, já mám maturitu z klasického baletu. No a já jsem vystoupila s ním. Takže to byl úplně první takový, jako jsme si toho všimli, že my jediný dva jsme měli maturitu z klasického baletu. Já přemýšlím, jestli má opravdu maturitu z klasického baletu, jestli je to možný, ale... Věřím jo, tomu. Jo. Takže jste vystoupili, takže podívali se na sebe. No. Ta... A on vlastně automaticky díky svým kontaktům šel ke mně do týmu na schánění peněz a takhle moc nám tenkrát pomohl. A zhruba asi za 2 měsíce mi volal. Říkal, hele, víš, abych měl takový to, nechtěla bys mi pomoct při jednom představení, co tady budeme dělat, kvítek z hororu. A já jsem říkala, no, já to musím jako probrat ve škole, jestli je to možný. Tak říkal, dobře, tak mi dej vědět. A tak jsem šla za těmi vedoucími v toho oboru a oni mi říkali, no to se zbláznila, máš odevzdávat bakalářku, to neexistuje ještě do městského, prosím tě, to jako, to nepůjde prostě, ne, my ti to jako nedovolujeme na tom projektu dělat. Tak jsem říkala, no tak dobrý. A druhý den ráno jsem přišla do školy a holky, super, my ti hrozně gratulujeme. A já říkám, jako k čemu? A ukázala mi na internetu, že jsem asistent režie. Mm-hmm, že to je uvedený. Že už je to na křestním listě a že už je to na internetu. A vlastně Peťa díky bohu nečekal na to, až já mu zavolám a to. Takže to rozhodl za mě. A kdo ti to domluvil na té škole? On tam zavolal nebo jsi jim potom ne, já se, oznámit, já jsem jim to oznámila, prostě nakonec jsem i v termín odevzdávala tu bakalářku a všechno, takže to dobře dopadlo. To povolili. Povolili. A to byl teda první, byla první inscenace. Ano. A od té doby jste spolu spolupracovali asi ano. Na 10 inscenacích. Já si myslím, že jich je určitě přes 20 už. K tomu se dostaneme, co všechno, protože náš druhý host už je taky zaběhnutý ano. Asistent režie, takže co obnáší tahle funkce, ano. Tak to si řekneme. Ale dělala jsi s ním jak muzikály, tak činohry. Ano. Tak mě zajímá, jestli... No i když to bychom možná prozrazovali. Tak prozradíme něco jiného, na kterou inscenaci ráda vzpomínáš. Ježiš, to je hrozně těžký říct, ale... Každá má nějaký specifika, ale určitě ta zlomová, to byl ten kvítek z hororu, to byla vlastně ta první inscenace, to představím do dneška miluju, ale myslím si, že hrozně ráda vzpomínám třeba na mladýho Frankensteina. Potom vím, že i hrozně příjemné zkoušení jsme s Peťou zažili, když jsme zkoušeli Evitu v Ostravě. Mm-hmm. No a já jsem tebe potkal poprvé na Prodaném smíchu. Ano, ano. Ty se dáváš i u konkurzů. Ano. Takže já jsem hnedka, jsme se tady, si pamatuju, v klubu bavili, teď jsem zjistil teda, že děláš tu asistentku. Ty jsi mě jako gratulovala, máš jako tu velkou roli tam. Já jsem na tebe tak koukal a vnitřně ti děkoval, že jsi to určitě zařídila ty, že ti mám být vděčný. Máš i nějaké slovo, jako rozhoduješ u toho konkurzu? Řekla bych, že ne. A je někdo, kdo tě třeba, že na něj vzpomínáš? Protože u těch konkurzů jsi byla u mnoha. Určitě. Řekla bych za poslední dobu snad u všech. Já spíš tak mám na starosti ty organizační věci a mám takový třeba i ty informace o těch lidech, kde ještě jinde hrajou, co zkoušejí, takže spíš se snažím takhle přispět nějakou informací o těch lidech a pomoct v tom rozhodování, jestli ano, ne, ale samozřejmě to rozhodující slovo jo, má vždycky režiséra a dirigent, když tam... No a nějaká historka třeba z konkurzu, která, protože já jsem tam byl vždycky jako, když už tak jenom na té druhé straně se potil a klepal, ale ty jsi musela teda vidět spoustu lidí. Viděla jsem spoustu lidí, no. Nemůžu nic vzpomenout. Pamatuju si, že jednou tam přišla paní, která očividně jako nebyla profesionální herečka ani tanečnice a vím, že přišla v takových šatičkách tanečních a vím, že neměla vůbec spodní prádlo. To si pamatuju, že? Omylem zapomněla, to je jasný. Omylem zapomněla a... A zrovna na konkurs. A zrovna na konkurs i při takové choreografii, tuším, jestli to byl možná limonádový OS, nějakou židlí tam. A dostala se nebo ne? Bohužel. Já myslím, že dostala do rozpaku celou tu komisi tam, že... Jo, natolik. Natolik, že nechtěli riskovat dál.
No, tyhle historky jsou skvělý, protože jako ne, to je, já jsem, přihodím jenom jednu, co jsem slyšel, možná pobavím diváky tím i úplně odinut, jako, ale proto mám rád ty historky ze zákulisí nebo od lidí, kteří prostě se dostanou k situacím, kde ostatní nejsou u toho, že v AZ kvízu byl jeden soutěžící, který v průběhu začal, najednou se sklonil, něco hledal a oni to teda zastavili, říkají, co se děje, a on, no já hledám oko. A jemu vypadlo oko, normálně. No. Tak to jsme nezažili ještě u konkurzu. Nějaký takovýhle jako podobný. A dostala jsi třeba někdy, nebo uplácet tě nikdo nechtěl nikdy? Ne. To se nestalo. Ale samozřejmě jsou na mě milí, protože si myslí, že mám to poradní slovo. Jo. Ale já jsem na tebe milej i potom, co jsem zjistil, že ano. Jsem se nelíbil jenom tobě, ale asi i ostatním. Ty teďka jsi v současné době na mateřské. Ano. Je to tak? Ano. Už ale několik let? Už budu 4 roky, ano. Na rodičovské. Máš dvě děti. Mám dvě děti. Máš dvě děti. Během té mateřské si dávala na Instagram a mimo jiné, nebo jsem se o tobě dozvěděl, že pečeš. Ano. Že pečeš, ano, baví peču. Tě to? Baví mě to. Poslední dobou peču docela dost a vzniklo to asi tak, já nevím, jak je to dlouho, před mnoha lety, kdy jsem chtěla synovcovi udělat hezký dort k narozeninám. A já jsem takový jako gastroturista, mám ráda dobrý jídlo a i to sladký. A tak jsem začala zkoušet, takže poslední dobou poměrně dost peču. A i na zakázku někomu? I na zakázku. Fakt jo. Je to takový prostě, jak jsem nebyla v divadle, chyběl mi nějaký tvůrčí proces nebo něco, takže to mě na tom baví, že to je kreativní práce. A co je tvůj majstrštyk? No, to těžko říct. Každý mu chutná něco jiného. A co ty máš nejradši sama od sebe? Co já mám nejradši? Já mám asi nejradši pavlovu. To je jenom vlastně strašně jednoduchý recept. To je sněhová pusinka, na ní je šlehačka a třeba nějaký ovoce. A ovoce. No. Na závěr se tě zeptám, kdy se budeš sem vracet k nám do divadla. No, já už jsem se vlastně... Nebo ty jsi se vlastně vrátila na inscenaci Matilda. Ano. Budeš opět dělat asistentku režie? No, Petrovi? To uvidíme. Ale doufám, že ano. A viděla jsi Matildu v Londýně? Viděla jsem Matildu v Londýně. Já jsem ji taky viděl. To je zážitek. Předpokládám, že se ti to líbilo. Ano. A v současné době teda teďka prozradíme, že k nám do divadla chodí, kolik to je dětí? 80 dětí. Zkus to přiblížit. Oni to je 80 dětí, které my jsme vybrali u konkurzu. Nicméně bych řekla, že ten konkurs nám neřekne tolik o tom, jak jsou ty děti šikovní a tak. A na tu Matildu je potřeba, aby ty děti byly opravdu na vysoké úrovni, jak po té herecké, taneční, tak pěvecké stránce. Takže Petr Gazdík právě myslel takovou skvělou věc, že my jsme vzali sem teď těch 80 dětí a oni mají takovou intenzivní přípravku na tu Matildu, procházejí jak hodinama zpěvu, tance, tak herectví. Mají to dvakrát týdně 5 hodin a je to skvělý, jede nám to krásně a ty děti jsou nadšený. A vlastně je tam trošku ten smutný aspekt, že ne všichni v tom samozřejmě budou moc hrát, ale my teď s nima trávíme hodně času a uvidíme, jak to dopadne, kdo z nich postoupí dál a bude v tom samotném obsazení. A to si žádá jako obrovskou odvahu tohle. 80 dětí. Ano, někdy je to náročné. Já bych řekla ani ne, tak 80 dětí, ale těch 160 rodičů někdy. Je to náročnější. A s nima komunikuješ teda ty. Ano, to mám na starosti já. Ježkovi. To je. A své dvě děti jsi tam nedala nebo dala? Ne, oni jsou ještě malinký. No, jeden má 5 let. Nemá. No, čtyři a 2, takže to ještě brzo. Takže já předpokládám, že ten v tom bude hrát, až nám odrostou, až třeba v tom dalším kole. A byla bys ráda, dovolila bys? Asi bych mu to dovolila, ale to asi je na něm. Ještě tak malinký. Tak komunikovala sama se sebou. Bych si to obhájila právě. No. Takže já ti prozatím děkuju. Teď bude hudební vložka, protože nám přijde zaspívat Jana Musilová. Já jsem ji viděl v silvestrovském díle, tak se mi líbila, že jsem se rozhodl, že ji pozvu do svého dílu dnes, aby nám tady zapěla. Takže Jana Musilová. D
Des yeux qui font baisser les miens, au rire que ça perd sur sa bouche. Voilà les portraits sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, là j'irai pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens ce moi. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis de chagrin s'effacent, heureux, heureux à mourir. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, là j'irai. Sans moi, mon cœur qui la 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 la, mon cœur qui stal čas pozvat mého druhého hosta. V předchozím rozhovoru jsme se dozvěděli, že je to asistent režie a možná nevíte, on je to i příležitostný herec. Vítám zde Jakuba. Ahoj. Posaď se. Tvé příjmení jsem záměrně vynechal, ano, protože mě dělá problémy. To chápu. Je to Przebinda nebo Przebinda nebo Przebinda? Hele, tak správně se to vyslovuje Przebinda. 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 Snad si to ostatní taky zapamatují. Určitě už. A píše se to PR z EB in the A. A je to polský? Polské, ano, polské jméno, mám polské předky, ano. Nevadí to, se můžu tady pořád být. Jo, můžeš, ale dostaneš ne něco dobrýho, no. Ale protože jsem slyšel, že na sobě pracuješ, tak jsem ti tady vyhřál pěkně kefírové mléko, kdybys měl aj třeba... jak se tomu říká, tvrdá stolice, tak tohle ti určitě pomůže. Jo, děkuju. Ty víš, že jsem v rysu, takže... No, v rysu, co to je v rysu? V rysu. Ne, to nevím, já jsem myslel, že jenom nepiješ, ale ty seš navíc v rysu. No. Co to znamená? No tak to znamená, že v podstatě jako nepiju, pak hodně cvičím, hodně duševně jako se tak nějak jako čistím, karmu prostě jako celý ladím. Je to teda vtip nějaký, no. Ne, opravdu, jako když by se někde ráno brzo vstal a přišel 7 ráno do naší posilovny, tak mě tam uvidíš. Spát ještě.
Vřít, fakt jako vřít, no. A proč se oženil a žena tě donutila ze sebou? Ne, vůbec ne, to je spojený s tím, že je leden, že je prostě jako nový rok a já mám rád prostě jako vždycky ty předsevzetí. A já jsem jako věčný prostě ledňáček, že vždycky jako začnu. Jo, a skončíš na konci ledna. No, v podstatě, nejspíš. Takže teďka uvidím. Tak, ale držíš se hezky, tak na zdraví. Kubo, já jsem se o tobě dozvěděl v jednom rozhovoru, že nesnášíš, když se tě moderátoři a novináři ptají furt na stejné otázky. Ale pak se mě nepodařilo najít žádný další rozhovor. Já jsem dělal dva, tak ku podivu, že ten druhý si teda nenašel. A ptali se tě na ty stejný a už tě to rozčílilo. No a ten byl mnohem známější. Ten byl profláklejší, ten druhý rozhovor. Byl kratší, byl akorát na půl stránky a byl u nás do Kořánu. No, ten takže takhle tři dvě odpovědi tam byly. Ne, ten tak jsem to jste si našel. Ten takže jsem našel a ten první jsem teda a ten první si nenašel? No, tak to bylo 1837, to si bylo ještě. Jo, to jsem tahal. To jsi ještě nebyl. No, já jsem našel ten druhý, kde mluvíš jenom ty a tvoje žena je tam jako tak upozaděná, že si nepustil ke slovu. To tak vypadá jako, to tak jako vypadá v tom rozhovoru, ale jako jinak to bylo úplně jinak. Jo. Ona mě vlastně korigovala, říkala, co říkat, neříkat a tak. Jo. Tak, jak to bývá. Ano. No jinak dneska možná, nebo v tomto vstupu Kuby, se tady nikdo nebude smát. A je to z jednoho pouhého důvodu, protože se vždycky směje jenom Kuba, který je tam na té druhé straně, jakožto asistent režie nebo produkční a teď se musíš smát tady z tohohle místa, pokud chceš, aby byl slyšet, aspoň trošku zábava, aby byl slyšet smích, tak se musíš zasmát tady. Hele, vezmeme to krátce. To je ozvěna, hele. Ty jsi teda zmínil ty předky, já vím, že máš dva slavné rodiče, nebo známé, taky z umělecké branže. No, tak jako jenom slavní úplně nejsou, ale jsou jako z umělecké branže. Úspěšní, nebo jsou vážení. Normálně herci. To stačí někdy, když jsou šikovní, hele. No, táta je herec nebo režisér? Oboje. A už je jako v důchodu, takže v podstatě už jako jenom čte knížky a předává nějaký moudrami po telefonu a tak. Jo. A maminka je herečka. Byla, už taky nehraje, už je taky v důchodu. To už všecko. To už je všechno. Jsem tady pozdě, no, kdybych tady byl prostě třeba rok dřív, tak možná ještě je pozvu na nějaké představení jako diváky, kde by mohli vidět mý rodiče, ale už je nikde neuvidí. Nevadí, ale podědil si po nich hodně talentu. Hodně talentu. Jo. Dostaneme se i k tomu režijnímu talentu, protože hned, teda táta je režisér. Ty jsi nastoupil do divadla, sem do Městského divadla hned po škole v roce 2004. Ano, tak jsi našel. Jo, tak ne, je to úplně jinak. Ne, jo, není. A tak počkej, tak co jsi našel? A pak no, že jako jsi nastoupil sem v roce 2004. No, to jsem nastoupil. A byl jsi tady od začátku až doteď. do konce. Takže já končím dneska. No. A pak už teda rovnou. No ne, nastoupil jsem sem s tím, když se otevřela hudební scéna, tak jsem sem přišel, udělal jsem konkurs na vlasy jako tanečník. Takže to je úplně největší legrace. No, ale počkej, ty jsi vystudovaný balečák. Tanečník, no jistě. To je neskutečný. Já mám totiž ale opravdu maturitu prostě z klasického tance. Ne, jako jo, to jsem vlastně zapomněl, toho, že to jenom říká. Ne, tak asi Petr Gazdík má taky, když to říká. Já ho tam neviděl. Ale možná to bude tím, že já mám ostravskou konzervatoř. Jo. Takže Anička má pražskou, ty máš ostravskou. To jsi mě jednou říkal v hospodě a já jsem ti to nechtěl věřit. Co? No, že máš vystudovaný tanec. Protože jako, dobře, ne, že bys špatně tancoval, ty seš výborný tanečník zřejmě, ale mám pocit, že jsi nedostal nikdy tu příležitost tady, jako nebyl jsi solovej, nastoupil jsi jako herec prostě. Ne, jako tanečník, opravdu. Já jsem tancoval v první jako lajně ve vlasech. Igor Barberiš, který dělal choreografii, se mě hodně oblíbil, takže mě jako tak dost jako protlačil do první řady. A tam jsem vlastně v podstatě jako zazářil. No a pak už jsem normálně takhle jako upadal do zadních řád a pak už se po mně spíš chtěl jako hrát a zpívat, tak jsem se nějak jako přerodil. Jo, tak si. Tak já jsem tě mám zažil. Mám normálně vystudované hudebně dramatické oddělení, činoherní herectví. No takže ne balet. Tak nakonec teda ne. Takže nejsi vystudovaný tady. Aha. Ne. Já jsem a teď je to úplně najednou úplně v jiných, že? Ne, já Světlek, jsem ti to nakonec začal věřit. Já jsem si tě představil v té první řadě a říkal jsem ne, si, ale vlastně je to škoda, možná by to šlo. Je to velká škoda, protože si myslím, že jsem to jako mám pro to jako fakt dispozice. Velký. Jo, to máš. Já bych s dovolením tvé herectví přeskočil. To v případě, o čem se budeme bavit. Ne, právě, že je mnoho jiných. Mnoho jiných, jako můžeš samozřejmě zaspomínat na tu tvoji nejoblíbenější roli. Můžu. Tady, no, ale nedělej to.
Pojďme rovnou k tomu, že jsi také asistent režie, že jsi začal dělat. Ty víš, že já o tom sním taky. Je to pravda. A dal jsem ti několik dobrých, moudrých rad, no, takže to ještě neděláš, to dlouho nebudeš. Pač je držíš, no. Ty rady. No, aha, takže jsi mě dal takhle zákeřně nějaký, ne, vůbec který mě nepomůžou. Ne. Co byla první tvoje režie, asistent režie? Jo, jako asistent režie jsem první dělal Mozarta. Mozarta. Uh-huh. Kdo to režíroval? Asi chceš vidět. Stanko Slová. Já jsem si říkal. Takže on tě objevil jako ten tvůj asistentský... A od té doby jsi dělal mnoho. Uh-huh. Mnoho. K tomu, co to skýtá a co to obnáší, uh-huh, to se ještě dostaneme s tou Aničkou. Uh-huh. Ale zajímá mě, ty jsi potom založil i sám teď nedávno svoji produkční společnost. Říkal jsem si, že uděláme trošku reklamy. Jo, tak můžem, to jsem úplně skočil z toho. Jo, já jsem tak přeskočil. Z asistenstva, to je jedno, jako, budem skákat. Můj nejoblíbenější počin, co jsem dělal, a tak nepřijde otázka. Já jsem si připravil odpověď. Ale tak já se tě zeptám na ten nejmíň oblíbený. Co tě nejmíň bavilo jako asistenta režie? No, takže jsem založil produkční společnost. Jo, dobře. Ta se jmenuje 48 Production. 48 Production. Ano, production.cz, jo, jenom pro jestli. Jo. Pro Tomáše. A děláme vlastně jako reklamy na sociální sítě. Reklamy na sociální sítě. No. Viděl jsem na těch stránkách 4 nebo 5 projektů, je jich víc, nebo jo, tak udělali... rozjíždí se to teprve. Jako... Jo, rozjíždí se to pomalu 3/4 roku a udělali no, tak jsme... to je. Ne, no, udělali to jsme hodně záležit videí, ale vlastně jako teďka trošku stagnujeme, protože nevím proč, ale... Jsem jenom ženě. No, taky, ale není teďka jako moc čas, jako jo. Ale to neznamená, že prostě jsme to rozpustili. Vůbec ne. Je to tak jako prostě teďka ve fázi takový, jako že hodně tak jako dumáme, jako jakým směrem a co brát a nebrát za zakázky a tak. Mm-hmm. Takže vy už jste si, začali vybírat. Aha. Já už jsem si pořídil ateliér. Fakt? Jo. Kde? Václavská. Je to ve své šatně? Ne, normálně jsem prostě si pronajal ateliér, který se teďka jako dodělává a budu mít ateliér. Ty brdo. Ale co tam bude, co to dělat, to vůbec jako... Já jsem se díval na ty stránky dneska. Uh-huh. Na naše stránky, 48production.cz? Ano, tohle vystříhneme. No, zaujala mě tam jedna hezká modelka, kterou tam máte. Divím se, že ji ještě neznám. A pak mě tam zaujalo to, že tam nejsem já. V databázi herců, uh-huh, je tam vlastně jeden náš kolega a druhý náš kolega, uh-huh, a ty. No, my to máme tak dohromady, že vlastně máme i... chtěl jsem se tě zeptat, rovnou teda toho využít, prostě, co musí člověk, nebo i kdyby chtěl někdo z diváků našich hrát v tvé reklamě, jestli může do toho databázi, nebo máte VIP prostě jenom. Já mám ještě několik produktů, který jsem netočil, až to všechno jako udělám já, tak pak teprve... Můžou další. Až budeš hrát ty, takže ty si... Jo, ještě jsem nedělal na mlíko, na kefír, na takové věci. Až to všechno jako udělám já, tak potom jako pustím k tomu další lidi. Ale my jsme si vybrali jako různý typy našich kolegů, aby jsme, protože my jako k té produkční práci děláme ještě to jako, že castujeme, jo? Což znamená, nabízíme ty herce jako rovnou. A tak jsme si vybrali prostě jako taky jako zástupce různých prostě jako těch typů. Aha. Aby tam prostě nebyli třeba jako 3 krasavci stejný. Ale vy tam nemáte teď žádnýho krasavce, tak jeden by tam přece mohl být, ne? Rolova z dolu takhle? Jo, nebo jako jenom viděl to první? No, tak je trošku, no, krasavec. Tak takhle, no, to všecko, to se rozroste, budete tam všichni určitě, ale akorát ještě je to tím, že prostě takhle, jako, že tam je méně lidí, protože té práce není tolik, až té práce bude tolik, tak prostě chápeš, ty se necháš nafotit k nám, pak půl roku ti nezavoláme. Já a pak tady v klubu mě osočí, že proč jako co, jako... Tak já jsem tě osočil neuspěl... tak jako tak, že jsi ani nenafotil, hele. Však já jsem do klubu vůbec nechodím a podívej. No, prozraď teda k té produkci, co tady... v klubu, protože ty jsi vlastně produkční klubu, uh-huh, který klubu, tady já tady občas... No, tady ne, produkční talk show v klubu. Tohle pořadu, ano. A tohle pořadu a já vlastně nevím, co přesně děláš. Víš jenom to, jsem tě vždycky viděl přiložit dřevo, jak to? No, teď... Co ještě dalšího máš na starost tady?
Když tak prozradíme svíčky, jako... Svíčky ještě třeba zapaluju. Aby lidi věděli, za co tě platí prostě, víš? Svíčky zapaluju, potom jsem, když mi to připomenou, tak přinesu nějaký ty plakáty, přinesu umytý ty skleničky. To ti jde, to tě musím, jo, tak to si všimnu. A jsem tam zavolám někomu, kdo má přijít. Takže organizuješ, aby se tady sešli všichni lidi. Jo, takhle. To je hezký. Jo. Je to pěkný. Jo. Jo. Dobrá, pojďme od té A pak produkce. Se vlastně směju tamhle jako spoza kamer, se směju a dělám tu atmosféru, aby to bylo takový jako... To děláš ať ty víš, že prostě neházíš. A to jsi hrozně hodnej a za to jsem ti vlastně vděčný, protože ty se směješ, i když to není vtipný, prostě jenom abys podpořil... Ale jenom tobě, jinak věř tomu, že tady ticho. Jo, to já se dívám na ty ostatní díry, tam je ticho. pojďme dál k tomu, že kromě té produkční činnosti se ještě během korony ukázal, že máš dobré srdce, což málo kdo tušil. Protože nejseš jenom ten businessman. No, byl to šok pro spoustu lidí, že mám dobré srdce. No, já jsem jako čuměl. Ty ses rozhodl, že budeš pomáhat a pomáhal si. To řekl pěkně. Tak zavzpomínej. Jo, dobře. Tak bylo to tak, že vlastně, a to rozhodla moje žena Kristýnka. Takže tam má dobré srdce. No a to bylo stejně jak s tím rozhovorem na začátku, jsme se bavili, že já jsem tam furt mluvil a Kristýnka tam má fotky, tak ona mě fakt kočírovala, protože mě tak jako taková šedá eminence jako našeho vztahu a manželství. A ona rozhodla, že budeme pomáhat na Kociance v domově seniorů, když byl covid, tak jsme tam šli a dělali jsme na covidových odděleních vlastně a pomáhali jsme, vlastně tu pečovatelskou práci jsme dělali úplně se vším všady. A potom si rozvážel po téhle zkušenosti si rozvážel obědy. To byl další projekt. No, to myslím, že bylo předtím nebo potom, teď nevím. Potom. Tak jo. No, určitě. To si rozvážel seniorům zase obědy. Ano, ano, to byl takový projekt, že několik hotelů se dalo dohromady, uvařili a pak museli jako najít lidi, kteří to rozvezou. Tak ty lidi našli, to jsme byli třeba my zase s Kristýnkou, mojí ženou, a vzal si svoje auto a naložil třeba 40 obědů, dostal si adresy, Bohumín a jeď a... A to všechno zadarmo, jako dobrovolná činnost. To je jako úžasný, no. Máš třeba nějaký jako vztah ještě s nějakým klientem, babičkou nebo dědečkem? S babičkou nebo dědečkem? Ne, ne, ne. A my jsme si ale říkali s mojí ženou Kristýnkou, že budeme... Čím, že se jmenuje? Kristýnka. Jo. Přebindová. Dokonce? Jo. A tak jsme si říkali, že potom jako budeme navštěvovat vlastně ty starý lidi na té Kociánce. Ale normálně jsme se tam nedostali ještě, co to nás trošku mrzí. Ale tak začala tady zase, začal provoz. Právě, nějak se to, jako můžeme si to jako trošku obhájit, zase že? Zase točíme ten klub, takže... No, jsem tady furt. Když jsi zmínil tu tvoji ženu Kristýnku, tak... jsem se dočetl v tom rozhovoru, což mě zaujalo, že se hádáte kvůli bílým ponožkám. No, někdy i kvůli černým. Ale já si nepamatuju ten rozhovor úplně. Jo, říkám, nebo byli tak dva, mě zajímá spíš, tak... jako, jaký máš ponožky. Byli dva. Já furt nevím, který byl ten první teda. Já myslím, že ten druhý jsi vymyslel. Ten první teda. No hádáte se, jako ty rád nosíš bílý ponožky? Já nevím už, proč to jako bylo. Ne, nenosím bílý ponožky. Protože já je rád nosím a hádal se. Ty se chceš dostat se k tomu, jaké mám ponožky. Ne, no máš pěkný ponožky teď. Ne, já jsem se chtěl dostat k tomu, jestli nosíš rád bílý ponožky a že to je na to za problém. Já jsem měl období samozřejmě, kdy jsem nosil rád bílé ponožky, protože jako správný sportovec, potažmo tenista, tak ty prostě mají vždycky bílý ponožky, nebo aspoň měli. Teď a už ty je to jinak. Tenis, vlastně. Hraju tenis, organizuju tenisový turnaj divadelníků ještě s jedním kolegou. Vím, byl jsem na něm. I třetí, ale loni nebyl. Ne, a tak jako to víme proč. Jo. A bude letos? Máme to v plánu. To je výborný. No. Hraju fotbal, na to ses taky chtěl zeptat? Ne, nechtěl, ale vím, že hraješ nohejbal, ne? Jo, nohejbal. Nohejbal jsem hodně dobrý. S Peňou, s naší kolegyní Peňou. Taky. A vím, že rád chodíš na procházky. Srpcem. Takže tím se dostáváme i k tomu tématu tvého volného času. Ano. Vím, že rád jezdíš na tříkolce. Ano. Máš tříkolku a vím, že máš rád takový neobvyklý věci. A když už si musíš koupit třeba motorku, tak aspoň ať má tři kola. Ano. Je to tak. Je to pravda. A když děláš tyhle neobvyklý věci, tak mě pak zarazilo, že jsi svůj a ty seš takový recesista a máš rád humor, rád se směješ. Tak mě zajímá a pak mě překvapilo, že jsi svoji ženu požádal jako o ruku tak docela běžně. To nebylo vůbec běžně.
No, počkej, tak bylo tak... to, no tak to řekni, jak to bylo. Ne, tak co jsi slyšel? No, že to bylo na horském kole, ne na horském, na vídeňském kole, ruským kole v Budapešti. Kole v Budapešti. To ti udělal ten hokej. To jo. A ono i ve Vídni to velký. Že to bylo na ruském kole, úplně teda v tu chvíli, kdy jsi měl největší závrat. No, takhle, no. A v den, na Štědrý den jste ano, tam byli. Takže takhle jako fádní, nudný prostě. No, tak jako od tebe bych si představoval něco třeba... Že to není pravda, no. No, nebo jako něco takového, že to tak nepotěší, že v tom nebude tolik romantiky. Jo, takhle. Jsou jako určitý věci v životě prostě, které si myslím, jako, že si jako zaslouží tu důstojnost a tak. To si nečekal, byl jeden... Ne, to ne, právě. Taky jsem se trošku překvapil. To ne, no. No, ale je to tak, no. Výborně, ne, jako, tak že to třeba jenom jako... Konečně se dočkala. No a dokonce, když jsme měli svatbu, tak jsem taky třeba jako tu chvíli, když prostě už přicházela a mě tekly slzy a mě docházelo, že dělám tu nejlepší, jako nejlepší věc, nejlepší rozhodnutí v mém životě. A jako vůbec mě napadlo, že by prostě tam měl proběhnout nějaký jako for, jakože nevím, ano, nebo tak. Jo. No, a jsem řekl, ne, slzičky, ano a úplně dobré srdce, s málem. Já si to pamatuju, byl jsem tam, děkuju, všichni tam byli, děkuju, že jsi prostě mě pozval. Jako, no. A byli tam všichni, bylo to velký, že jo, se tam vystřídali. A mělo tam být právě to ruský kolo? Mělo, to byl takový jako symbol té svatby, protože to bylo i na navštívenkách vlastně, nebo na pozvánkách. A to ruský kolo, tak to bylo tak, že prostě jeden pan kolotočář, asi Zdeněk, ahoj Zdeňku, tak on má ruský kolo. A on byl někde předtím 2 dny a potom se jel podívat, jakože jestli se tam dostane, všechno dobrý. Tak zase jako odjel tam, kde měl to ruský kolo, prostě nějakým fotbalovým hřišti, někde něco a tam se mu polámalo. Tak řekl jinému kolotočářovi Zdeňkovi dvojce, ahoj Zdeňku 2 a ten má ale větší ruský kolo. Takže větší nákladák. A ty se tam zase jeli podívat, jestli se tam dostanou a nedostali by se tam. To je to, co bylo na Moraváku. V podstatě, jo. Nějaký v podstatě, jo. Jo. Ale oni tak by se tam nedostali vlastně na to místo, kde my jsme to měli, takže prostě bez ruského kola. Takže tam byl skákací hrát. No a byla tam ještě bobová dráha. Na té svatbě. Na té svatbě. No, bylo tam to si zařídil krásně, že tam postavili bobovou dráhu s nejvyšším převýšením. Jo. Ano, to je pravda. Udělali to za chvilku. A udělali to jenom kvůli nám. To je krásný. Ale stojí tam do dneška teda a můžou tam lidi přijet. Jo. Do Mariánského údolí. Ano, Kadlcův mlýn. Kadlcův mlýn. Uh-huh. Když už ty reklamy padají, tak jasný. Proč ne? Že? A byl tam ještě bake. Ano. A tam si spousta lidí roztrhlo buď kalhoty, anebo že, dámy silonky. Takže to mělo největší úspěch. Jo? Jo, tam si všichni natrhli kalhoty. No, fakt. Ale je nějaký rekordman, který tam vydržel nejdýl? Ano. A to? Nevím. A tak určitě nějaký je vlastně. Jo. Někdo tam musel být nejdýl. Jo. Ještě zmíním, že ty si stojíš spolu, nebo pomáháš, možná si spoluautor, to mě když tak opravíš, za projektem Actors Charity, no. 77. Ano, jsem tajemník tohoto... Tajemník. Ano, tohoto... Tajného spolku Bohulibého, ano. Tak Peťa Gazdík to vymyslel, je zároveň garantem celého projektu, zároveň s Milanem Němcem a s Alenkou Antalovou. Já jsem tajemník a ty jsi člen. A v čem to spočívá? Spočívá to v tom, že členové každý týden přispějí 77 korun a v pátek potom proběhne náhodným výběrem, jeden z těch přispěvovatelů se vybere a ten získal celou částku minus 10%. Protože nějaký poplatky jsou, že v banci a tak dále. Něco do mě musíme. A ten získá tu částku, která se vyberá za ten týden a potom třeba udělá radost třeba potřebným nebo tak. Nemusí, jako může udělat radost sám sobě, tam není úzus toho, že to musí někam poslat. Jo. Ale jako všichni máme dobrá srdce, jak už jsme o tom na začátku mluvili. No ty určitě. A ano, takže se pořizují třeba nocleženky pro bezdomovce, když je červené, ale když je zima. Jo. A nebo třeba něco jiného. Já jsem si za to koupil Bitcoin. No, tak vidíš. No. Ale až stoupne, až zase stoupne, tak ten Počkej, já získaná si pamatuju, hodnota na něm, tak to pošlu taky na nocleženky, samozřejmě. Já si, to jsi byl zhodlý, to je určitě jasný. Každopádně já si pamatuju, kolik ty jsi získal, takže jsi koupil tak 0,00000000001. No a to stačí, hele, ono to půjde zase nahoru. A pokud by se chtěl někdo připojit, tak to je otevřený všem, nebo je. Jenom actors? No ne, je to všem, kterým mají něco společného s uměním.
takže prostě jako uměleckým složkám v divadle, no, jako počínaje až po... Tak umění je, no... No, to je široký pojem, umění jasně. Umění je tak, žít, takže kdokoliv žije, taky, by se no, dalo tak, říct. Ano, jako. Ano. A jsou nějaký webovky, nebo nejsou? Webové stránky nejsou, ale existuje... Když dělal reklamu na 48 Production, tak, tak to mohl charity tam... nemá stránky. No, tak to je škoda. No, ale Facebookové stránky jsou. Actress 77 Charity. Jo, no. Výborně. Ještě se tě zeptám na jednu věc. Vím, že máš rád moře. Uh-huh. Máš nějaký typ? Nějaké nejoblíbenější. Aha, nejoblíbenější destinace? Jo, destinace. Tak jo, Malta. A proč? Nevím, začnu ze široka, mám tam kamaráda již dlouho, tam za ním jezdíme řadu let, hraje závodně fotbal už asi 25 let tam, takže mu nějakých 50, ne. Jako aha. Prostě, no, tam žije, já tam jezdím za ním rád. Jo. Já se furt jakože těmahle otázkama oddaluju to téma herectví. A pak ještě to, že bych měl zaspívat, neboj. A přesně tak. Překvapení. Ještě to, že bys si měl zaspívat. Naštěstí nám dochází čas, takže ano. Sem pozveme Aničku a ano. Dostaneme se k tomu režírování a asistenci režii a tak dále. Takže Aničko, já tě poprosím. Kubo, ty jsi nedostal příležitost zazpomínat na tu svoji nejoblíbenější inscenaci. A co ty jsi řekla? Já jsem nějak Vítek z hororu. Vítek z hororu. To není takhle. Jako já to nemůžu takhle jako říct, jo? Ty člověče, ta práce je o tom, že to je jako hodně velká jako politikařina a nemůžeš. Tak ne? Pak se tě zeptám jednoduše, je tvůj nejoblíbenější režisér, se kterým spolupracuješ. To je takový... To je samozřejmě lepší. Já bych to řekl takhle, že třeba mě jako hrozně, je velký rozdíl jako s kým jako spolupracuješ. Že třeba když spolupracuješ s panem ředitelem Stanislavem Mošou, tak je to jako, nechci říct easy práce, ale jako všechny složky to mají dřív, než jim zavoláš. A pak jsou jiní režiséři a voláš tím složkám, jestli by něco a jo, dobrý, bude a to ano. Jo. Takže to je taky třeba jako trošku jednodušší. Ty jsi, Aničko, spolupracovala jenom tady v Brně, jenom s Petrem Gazdíkem. A jednou s Dodo Gombárem. Na Žítkovských bohyních. A pak ještě teda si dělala v Ostravě. Ale to režíroval Petr taky. To dělal taky Petr. Mm-hmm. Takže ty jsi spolupracovala se dvěma režiséry. Ano. A ty, Kubo... Ne. Osm. No. Stanislav Moša, Stanoslovák, Petr Gazdík. Tam jsem si myslel, že to končí. Igor Ondříček, Dodo taky, Miky Tic, Juraj Vota a slečna Burianová. Tady v divadle? Mhm. Žena z Dřívějška. Jo, žena z Dřívějška. Ty jo, no tak to teda, to musíme oba dva tady i s Aničkou. To musíme. To je úžasný, jako to. No, tak teď je ta otázka, se kterým se ti spolupracovala nejhůř teda. No. A to už jsem na to odpovídal a od tomu herectví už se nedostane. Jo, že, ne, herectví přeskočíme. Tak zajímají mě vaše režisérské ambice, Kubu, toho přeskočíme, protože u něj vím, že je určitě má, u tebe to bude jednodušší. Předpokládám, že nemáš tolik. Nemám. Nemám režisérský ambice. Nemáš. Mm-mm. A v tom případě zase Kubu přeskočíme a vrátím se k tomu, co dělá vlastně asistent režie. V čem to spočívá ta práce? No určitě to taky závisí podle mě na každém režisérovi, jestli to říkám správně, Kubo. Jo, to Kubu tak? Přeskočíme. Jde vlastně o takovou tu organizační složku celého toho vzniku, toho představení, bych řekla. Takže organizační složku, produkční, to, aby všichni a všechno bylo na svém místě v daný čas a aby zkoušení správně probíhalo a takhle. Takže komunikace se všemi. Komunikace prostě. S hercema, s technickýma herci. Složkama a aby ten režisér měl co nejlepší zázemí pro to, aby se mohl soustředit jenom na tu tvorbu a všechno okolo fungovalo. Souhlasíš s tím, nebo bys to no, ještě úplně, doplnil? Ne, já bych to neřekl líp. Já samozřejmě... Ty ani nevíš, že to v tomhle, že tohle všechno je, nebo... Že tohle všechno to obnáší. No ne, ale tak já jsem trošku jako čekal, že něco takového jako padne, taková otázka. Tak jsem si říkal, jak to tak, abych nenudil a...
Nenudil. No a vrátíme se teda, Kubo, abych tě nepřeskakoval jenom k těm tvým režisérským ambicím. Tak já snad jenom, abych jako nezdržoval, ano. Tak já v podstatě jsem tady odrežíroval už poměrně dost inscenací, ale... Prosím tě. No. Že to nevím. Nebo to odrežíroval... To se neví. Jako... jako, že seš taková ta šedá eminence. Ne, že vlastně... no, ne. Nebo ne, reálně stane... Ne, mě by to zajímalo. Mě by to zajímalo, protože mě to baví. A tak, jak jako říká Anička, že to je jako, že ta produkční práce, tak tam mě jako taky baví, ale protože jsem ten herec, jak zbytečně furt přeskakujem. A furt se k tomu nedostáváme, že jsem v podstatě hlavně herec. Herec. Tak, mě to jako baví i z toho jako uměleckého jako toho pohledu. Jako. A můžu do toho skočit? Teď mě jenom napadlo. Tebe nepřeskakujeme. Ale můžu já skočit, že u jednoho konkurzu jsme měli nějakého uchazeče, který nám říkal, já už tady hraju v inscenaci, už nevím, o co šlo, v režii Stana Slováka a Jakuba Přibindy. Takže opravdu. To takhle řekl. Ano, on, a měl to i takhle spletl. A měl to i třeba se nespletl. I v přihlášce bylo režie Stana Slováka a Jakub Přibinda. I nám to tam říkal. Tak. Jo, teda neděláš jenom tu organizační stránku, ale mluvíš jim do toho třeba, nebo bavíš se s něma? No, nikdy se neudržím. Udržíš, nebo máš se zadržovat. Já teda nikdy se neudržím a řeknu a potom vím, že ne, že o toho tady nejsem. Takže, takže pak jako mlčím a doma si to hrozně vyčítám. Jako já vím, že u filmu třeba asistent režie je taky organizátor mnoha prostě, mnoha lidí, spíš organizátor. Pomocný režisér organizuje ten plac, případně už se třeba vyjadřuje i k té akci, ale není nikdo moc, kdo by tomu režisérovi do toho povídal, maximálně třeba dramaturg. Maximálně, ale... No, nebo jakože... A pak ti herci, ne? Který a pak herci, na první čtení říkají, hele, já jsem si to přečetl a já mám nápad a už přijdu s nějakým názorem. Jo, a v tu chvíli končí. Ale vím, že teda... Herec. Ten ale. Asistent režie, jo, sice herec, do toho vlastně moc nemluví. Tak mě zajímá, jestli teda bys chtěl a asi bys chtěl a cítil bys ses na tom, máš tu odvahu já myslím, že třeba už to, režírovat tady já něco. Já myslím, že jako... už i to okolí cítí, jako, že to je na spadnutí. To je celý, co bych tomu řekl. To je. A moje další otázka byla, jestli třeba neuvažuješ o tom, že bys byl ředitelem tohohle divadla za čas. Tak bych... jestli mě odpovíš, že už taky cítíme, že je to na spadnutí, tak teda... Já bych takhle jako po pořadě, víš, ty věci. Já bych nedat prostě jako přeskakoval ty funkce a... Zmínili jsme, že ty se věnuješ té Matildě v současné chvíli, kdy má být vlastně premiéra. To se uvidí, ale mělo by to být zhruba koncem příštího roku, koncem tohoto roku nebo začátkem příštího roku. Mm-hmm. A to bude mega hit. A to bude obrovský hit, věřím tomu. Bude to krásný. Ty jsi dělala několik muzikálů, kde vystupují hlavně děti. Ano. Předpokládám, že to je specifický něčím. Ano, ano, určitě. Hlavně kvůli těm rodičům, domluva s nimi. Ano, to si pamatuju, když jsme poprvé dělali Lili let snu, takže to byl takový první velký muzikál s dětma a to bylo opravdu jako velký projekt, ale myslím si, že právě tím, že už i Petr Gazdík dělá několikátou inscenaci, ve které jsou děti, tak myslím si, že už celý ten tým ví, do čeho jde a řekla bych, že už to umíme. A ty jsi s dětma někdy dělal něco? Položil pěkně tu otázku. No, jako myslíš inscenaci nějakou? Ne. A nebo jo. Dělal jsem pár inscenací, kde hrajou i děti. Ano, prosím. Ale rozhodně jich jako nebylo tolik, co má jako Anička za sebou. To asi bych, nevím, no. Jsi dobrá. Jako fakt, no, jako bok dolů, protože to mě stačí jako čtyři prostě jako děti v inscenaci a už to je jako docela... Už je to náročné. No. A děláš ty děláš v současné chvíli, zase uděláme reklamu na Sněhurku. Sněhurka a já. Tam si asistentem režie, neboli, řekněme, režisérem. Klidně si můžeme troufnout říct, ne? Spolu režisér. No, tak nějak, no. Spolu režisér. A to bude mít premiéru kdy? Ano, hraju v tom i. Hraju, protože jsem taky herec, takže tomu hraju. Odraz zrcadla. Vidíš, to jsem se vůbec nechtěl zeptat, ale je to dobrý teda, že jsi to zmínil, tak když už jsi to zmínil, tak v tom hraješ. Super. A premiéra bude kdy teda? Tak premiéra je na spadnutí. Velmi brzy. Párkrát se vyspíš a už to tady bude. 20.
To možná už bude. 29. Možná se teď bavíme a ten díl bude odvysílán až po premiéře, kdo ví. A už byl. A už to bylo. Takže to spadlo. Každopádně já vám, milí asistenti režiséru, děkuji. Ne, já se na to ptám i tolik, protože jsem prostě několikrát zmínil tu svoji touhu to jako dělat. Pak jsem si to párkrát rozmyslel, když jsem viděl, jaký lidi dopadají. Počkej, takže 2 minuty, kdy jsme mohli povídat, a teď jo, se popláče, že ty chceš dělat že bych chtěl asistenta. Taky. A že prostě nevím, proč to dávají furt tobě, jako u Aničky rozumím, ale jo, tak ty seš prostě taková jako organizačně schopná. A ten Kuba je spíš takový herec. A vidíš, tak jsem to na konci jsem to musel uznat. Ne, seš jako vynikající herec, ale k tomu herectví se dostaneme v dalším díle. Jasně. Do kterého určitě tě pozvu znovu, nebo až. Jo, jo, jo. Každopádně vám moc děkuju teda. Za to, že jste přišli. Jsem rád, že na vás vyšel to pořadí. Jo. Snad se Orlando nebude zlobit. Já myslím, že bude. Ale... My ti děkujeme za pozvání a přejeme ti, aby ti to jednou prostě to asistenství vyšlo. Jo. A myslím to upřímně, víš, že mám dobré. Já s tím herestvím ti to taky přeju, jako upřímně. Jo. No tak já nevím, že by Anička zaspívala. Ne? Tak může zaspívat. Ne, milí diváci, dnešní díl končí, my se s vámi loučíme a na závěr nám přišel zaspívat tvůj šéf, neboli tvůj režisér, kterému děláš častokrát asistenta, stejně jako Anička, takže je to takové symbolické, že kdo jiný než Petr Gazdík. Dřív v moři mém se obzor v dálce tak šedým vždy zdál. Náhle vím, že mi světlo tvé říká, jdi dál. Láska tvá je víc, než ten prášek mi dá. Však v očích mých, když padá sníh, se krásnější zdáš. Vnímám jas, který máš, toužím žít. Já vím, všedí mých dnů si tou růží, co toužím si vzít. Co s tím, že nabízíš tak moc, přesto jsem cizí. Já vím, vždy když ta růže chce kvést, nějak nejde to snést, tak co s tím. Vím, měl bych umět říkat víc, když se zoufalá ptáš. Stále si má síla, má radost, můj pláč. Dá se říct, i na tobě jsem závislý a nechci se tě vzdát. A teď mi řekni, tohle prospívá mi. Však v očích mých, když padá sníh, se krásnější zdáš. Vnímám jas, který máš, toužím žít. Já vím, všední mých dnů si tou růží, co toužím si vzít. Co s tím, že nabízíš tak moc, přesto jsem cizí. Já vím, vždy když ta růže chce kvést, nějak nejde to snést, tak co s tím. Blízkosti té růže být, toužím blízkosti té růže být. A když padnout mám, aspoň chci o ní snít. Toužím blízkosti té růže být. Měl bych umět říkat víc, když se zoufalá ptáš. Stále si má síla, má radost, můj pláč. I na tobě jsem závislý a nechci se tě vzdát. A teď mi řekni, tohle prospívá mi. Však v očích mých, když padá sníh, se krásnější zdáš. Vnímám jas, který máš, toužím žít. Já vím, všední mých
dnu si tou růží, co toužím si vzít. Co s tím, že nabízíš tak moc, přesto jsem cizí, já vím. Vždy, když ta růže chce kvést, nějak nejde to snést, tak co s tím? Všedím jich dnů si tou růží, co toužím si vzít. Co s tím, že nabízíš tak moc, přesto jsem cizí, já vím. Vždy, když ta růže chce kvést, nějak nejde to snést, tak co s tím? Když ta růže chce kvést, nějak nejde to snést, tak co s tím?